Zdraví vás, Maldru, dalšího pokračování Assassin's Creed Valhalla. V předešlém díle jsme odhalili zrádce a byl po zásluze potrestán. Soma se přidala k nám, takže máme nového společníka a momentálně se teďka máme vydat navštívit jistého kupce, který přicestoval semkon do naší osady. Taky bychom se pak mohli podívat na další území. Nevím, jestli v tomhle díle uvidíme, kdy máme jít za Sigurdem, protože Ledechester je v podstatě území, na které potřebujete mít úroveň síly na 20, stejně jako tohleto, na kterém jsme byli doteďkonc. Takže je to jasná volba, stejně nás tam jakoby vede hlavní linka potom. Já si myslím, že těžko bychom mohli jít asi jinam. A i když, kdo ví, že bych se trošičku líp rozhlídnul. 55 East Anglia, tam bych se taky mohl jako vydat, teoreticky. Pak tady ještě máme raid. V dnešním díle bych spíš chtěl renovovat tady hlavní bejsku, protože jsme raidovali vlastně taky předtím. Máme nějaký ty suroviny a jak už jsem naznal, ještě tady máme Meldeburn, což je poslední raidovací místo na tomhle území. Takže by nebylo na škodu se tam taky podívat, získat nějaký suroviny a upgradenout naši pevnost. Já se podívám do questlogu, kde máme 5 úkolů, máme najít Bjorna, potom Wulfhildu, povýšit náš settlement, alias naši osadu na level 2, což v podstatě uděláme, jakmile vylepšíme jakoukoliv jednu budovu, promluvit si teda s tím obchodníkem a vybudovat Hightemovi nějaké to přístřeší, což bych chtěl, protože pokud jsou tady nějaké asasínské záležitosti, tak ať už je máme hnedka od začátku. Takže mu tady rovnou uděláme baráček. Hayden Wandsborough. A výborně. Ravenstorp 2/6, to znamená, že máme úroveň 2. A přibyly nám tady pravděpodobně nějaký nové věci. Bylo tam bakery a tak. This will make a fine space for my work, Eivor. Thank you. Well, if your work benefits us, I will see that you keep it for as long as you live among us. I believe it will, for we have common cause against our enemy. They have dug their claws deep into England. Eradicate them where they are strongest, and the alliances you seek will be far easier to come by. In London, they now operate without restraint. If you were to eradicate them, the city would be in your debt. I will talk with Ranvi about your idea. Get her thoughts. Good. Yet, before you do, there is something else. A gift I wish to share. A gift? I cannot show you here. Will you walk with me? I will. Lead ale, on. Ale. Chce mi dát nějaký dárek, jo? Ale tady mi nemůže ukázat nebo říct, o co jde. Máme ho následovat, budíš tedy. I hear a heaviness to your breathing, Hytham. Does your wound still trouble you? It does, I'm afraid. There is a pain in my chest for which I have no remedy. Rest easy then. So long as your mind stays sharp, you will recover. Of course. Though I am reluctant to displease my mentor. You risk your health and your life to please Basim. That I do not understand. I should not expect you do. When we first arrived, I noted a shadow of suspicion in your eyes. A doubt. A wariness. Is that a question? No. Only an observation. No tak to jsou zvědavé, co si pro nás vymyslí. Bere nás na projížďku lodí, jo? Are you well enough to steer this boat? I am. Have no worry. It is only prolonged stresses that exhaust me. My energy runs low rather quickly. Je docela fajn, že
Můžeme být kdekoliv na lodi, aniž bychom spadli, nemusíme prostě někde sednout nebo použít nějaký ten command. It will not come from me. It is a gift you must give yourself. More riddles. What fun you are. Let me say it another way. My gift is not for giving or taking. It is a way of living. Still no clearer. It is a thing better demonstrated than described. Then I will wait. Forgive my jest. This gift we call a leap of faith. It is one of our Brotherhood's most sacred rites. It is not a tool we use against our enemies, but an act we embrace to strengthen our resolve. Like your meditation, it centers our minds, steadies our hands, and purges fear from our hearts. And more practically, it aids our movements, in flight or in stealth. You call it a leap, and we're climbing a rather steep hill. There it is again, the shadow of a doubt. Nearly there. Our destination is there. I suspect you mean to throw me off this cliff. Is that it? Please tell me if I'm near the mark. And spoil the surprise? To perform the leap of faith, you must give yourself over to something greater. The gods? Yourself. Embrace the hope that death will not come before you are prepared to meet it. Believe this, and you will fear nothing. Our deaths are prefigured, weaved into the fabric of the world. To fear this would be a waste of worry and tears. And your mind is already attuned to my lesson. Jsem trošku uhnul, by the way. To, že zasprintuju, vůbec neznamená, že sprintit bude i on. Takže si nejspíš nějak nepomůžem. Jo, skok důvěry. On my word you must follow. Lean into your faith, into your strength and take flight. You want me to jump from here? Yes. I would sooner grow wings and fly away. Thank you for the lesson, but... Wait! And watch! Hide them! Jak na něj vyvalila oči. Co dělá ten blázen, že se tam dole rozseká? Hide them! Pig-headed fool! Are you injured? You see? My faith grew stronger than my fear! And that loam cushioned your fall! Eivor! I have not seen this side of you before! Do not feed your fear, conquer it! I've seen my death in a vision. It was not here, not today. Dobře no, takže frajerka tam na něj řvala dolů. Jestli je v pořádku. A on je jasný, cítím jenom svoje ústa, jinak nic jinýho. Ale jinak je to OK. Ne, kecám, jako je v cajku, ale... Řval tam na ní, že v podstatě musí porazit svůj strach a skočit taky, že jo. Nesmí se mu podávat, ale... Dobrá, jdem na to. Náš první skok důvěry. Oh yeah, krásný. Už nebudeme skákat po nohách a na záda. Ha! A perfect fall. And how did it feel? You spoke true. It was madness and vigor, a perching of fear. A gift I give myself. I see that now. Thank you for showing me the way. Of course. And thank you, Eivor, for hearing me out. You... Můžu to savenout? Jo. The sacred rite. Do all hidden ones practice this same ritual? As far as I know, it is a rite of initiation that dates back to just before the birth of the Christian Jesus. Are you hoping to initiate me? I might try if I believed you would join. But that is not my purpose in England. Basim and I are hunting larger prey. The Order of Ancients. Yes. You remember the medallion you took from Kjotve's body? That is their symbol. They are a plague, one we hope to purge from this world. Like us, they act in secret. But their aim is to rule the world, not free it from unnatural fetters.
The desire to rule is not unique to this order. Sigurd and I want the same. A land to call our own. And the honor that comes with it. Do not compare yourself to such people. The Order has no honor, no principles, no humanity. Yet they sit on a great many of England's thrones. If you seek to pacify England for the safety of your clan... Then it may be in my interest to give you aid. I understand. You desire alliances. We seek to rid England of its deepening rot. Where these hopes meet, our cause does too. You may think this land ruled by harmless jarls and bumbling thanes, yet look more closely, and you will find a deeper threat. The Order's invisible hand touches all. It shapes everything, instilling its poison into every level of society. From the lowliest fishmonger to the richest merchant. Basim has given me one task here. To locate and eliminate the Order of Ancients in England, in whatever dark corners they reside. If we work together towards this end, it will benefit us both. You will have greater influence over the kingdoms of England. And you will have more medallions to count. Exactly. You should begin in London. I have credible reports that the Order is working now to seize the city. I will speak with Randvi about this. And while you are there, be on the lookout for our symbol. Centuries ago, the Hidden Ones had bureaus built around England. There were six, I believe. If you can find them, search them well for documents bearing the same symbol. It will greatly aid my studies. I will. Thank you, Hytham, for all of this. Takže, máme to tady. Řád prastarých. Přibyl nám mezi questama a kodexem. Je to vlastně tajná organizace, která infiltrovala všechny, řekněme, úrovně společnosti. A v podstatě musíme nacházet nějaká vodítka, aby jsme je našli napříč světem, což v podstatě je úplně to samé, jak bylo v Odyssey. Když jsme museli hledat nějaká vodítka, že jo, sejmuli jsme třeba jednoho a našli jsme zmínku o dalším, postupně budeme odkrývat a určitě tady bude nějaký master, který ho budeme moct potom ke konci sejmout. Koukám, že frajer Kjotve v pravouše tuhej, ale jeho synáček už by měl být taky pod drnem někde, ne? Zeloti. Jasně. Jsou nájemní žoldáci, kteří vlastně asistujou řádu a řekněme napadají jejich nepřátelé nebo odpůrce a hledáním a eliminováním vlastně získáváme vodítka o jednotlivých členech řádu, aha. Takže takhle to budeme získávat, to v podstatě jsou ti, to jsou ti žoldáci, kteří byli předtím. Ale myslím, že ty vodítka předtím neměli jen někteří. Tam to bylo řešené jinak, tam třeba nějaký jeden člen řádu měl vodítko na toho dalšího, anebo taky jste je hledali úplně někde jinde, že jo. Unveil and eliminate. Jasně, vodítka můžou být také získávána získáváním nějakých spojenců. Prozkoumáváním Anglie a různě asistováním tam, kde je potřeba. Jakmile najdeme všechny vodítka konkrétního člena, tak se jeho identita vlastně odhalí a my ho můžeme najít a sejmout. No a pak je tady samozřejmě hierarchie. Takže řád má samozřejmě nějakou hierarchii. Tím, že sejmeme nějaký Palatinuse nebo Preosty, tak získáme vodítka nebo prostě nějaký informace o jejich magistrech, pravděpodobně Maegestr. A to nám může eventuálně odhalit hlavního magistra řádu. Dobrá.
Tak a my si tady samozřejmě můžeme dát detaily. Wigmund, který je tuhej, že jo, Palatinus Wigmund. Tady máme samozřejmě jedno vodítko. Koukám, že už mu jde vidět docela i obličej. Předtím nebyl vidět do té doby, dokud ho neodhalíme, že jo. Takže někde v Lincolnshire je člen řádu prastarých. A vypadá zhruba nějak takhle, takže když na něj čirou náhodou jen tak narazíme, tak ho můžeme kuchnout. Je teda divný, že je prostě vidíme, no. Tady jen víme, že tenhle ten se prostě pohybuje někde v nějakým na marketu. Kiel je Norseman, který opustil Rigia Filke. Aha. Tak. Tahle ta frajerka, Warden of War. Leofgifu. Palatinus. Může být nalezená v Saxonu military campu v Udbech. Někde u řeky severně od města Grenterbridge. Vida. Tenhle ten fešák. Baldrick. Ledechester. Samozřejmě na nějakým trhu opět ho můžeme sejmout. A tady jsou nějací cápci, který ještě máme tak trošičku jako úplně neodkrytý. No dobrá, to bych měl. V kodexu máme co? Nějaký lokace dvě. Frakce Hidden Ones, jasně. A nepřátelé Defendři. Dobrá. A co se questu týče, máme dosáhnout úrovně naší osady level 3, chápu. A to prostě zůstává, že jo. To serve the light, chapter 1. Bazim a Sigurd nás požádali, aby jsme jim s něčím helpli, nebo aby jsme helpli Hejtemovi s něčím důležitým. Tak jo. A to něco důležitého je zničení řádu. Quest kompletní. Zajímá mě, jestli dostaneme něco dalšího, krom teda dvou skill pointů, který nám teď naskočili. Tahle melodie mě dost připomíná Black Flag. Tak, mrkneme teda zpátky do questů. Máme najít a zabít členy řádu, jasně. A všechny stránky kodexu taky najít. Hohohoho. No, to po mně chce chlapec hodně asi. Můžu s ním zkusit pokecat. Jo, dát mu 4 medailony řádu anebo 6 stránek kodexu. What is it you do here again? When you eliminate any member of the Order of Ancients, bring their medallion to me. It will help to keep a tally of how many still live. Jo, takže pokud získáme nějaký ten medailon podobně, tak nám to samozřejmě. Then go in peace. No bo nám. Jemu to pomůže zjistit, kolik jich ještě zbývá, aby si to mohl spočítat. Codex Pages. Mrkneme na mapu, jestli náhodou se tady neobjevilo něco, co jsem tady předtím neměl. No, nevypadá to, že by zde byly nějaký novinky. Takže co tu máme? Asi si promluvíme s tím obchodníkem, protože to je asi jediná věc, kterou
teď můžu províst, krom ještě nějakého jiného vylepšování. A pleasure to see you again, Eivor. Čekat, kde pak máme tu tabuli, díky který bychom mohli vylepšovat? Ta přece byla někde zde, ne? Nebo to musím přijít k jednotlivým těm? Počkat. Dáme si našeho orlíka. Have a look, Sunan. Improve the feast buff. Jasný. Trading post. Brewery. Jo, takhle. Takže Wallis a Petra, což jeden je vlastně kožedělník a Petra je lovec, tak oni hledají vzácná zvířata, legendární vyloženě. A chtějí jejich trofeje. Takže my, když jim pravděpodobně donesem nějakou trofej z legendárních zvířat, tak nám to samozřejmě, něco nám za to dají. Ale nevím, jestli zrovna to lehci. Tattoo shop. Nevím. Tady v muzeu, když nějaký artefakty románský získáme, tak je můžeme opět proměnit za nějaký odměny. Pěkné. Stables máme a asi nic dalšího tady nevidím. Takže promluvíme s tím obchodníkem, to je asi to nejrozumější, co teď můžu provést. Good day. A new customer. Whether I am or not, I'm the one you'll speak with. Ranvi tells me you are merchants. Ah, hello. Are you the leader of this bustling encampment? A jo, takhle jsem, nebo mluvím za něj? Jsem tady leader? No to nevím. To asi ne. We come on behalf of a thousand eyes, vendors of uncommon goods and exotic treasures from all corners of the world. If you need it, we have it. If we don't have it, you don't need it. Such is our pledge. I see. And is this child with you? Child? Cože? My friend, you look upon the master of the thousand eyes, the head of our guild. A legend, a hero of the people, and the richest merchant west of the Indus, you look upon Redda! He means you? He does, Eivor Wolfkist. It is a pleasure to meet you at last. Jak mě můžeš znát a tady vypadáš povědomně? How have you come to know me? The thousand eyes have 1,000 years as well, and word travels fast. And what is it I can do for you, or you for me? It's quite simple. For a fee, I can connect you to a shadow market that stretches from the dunes of Egypt to the moors of England. What sort of fee? It varies with the item, but there is a small hitch. Through this market, all prices are paid in opal. Interesting. What a strange color it has. May I hold it? You may hold it and keep it, Eivor. A gift from Redda for your immeasurable hospitality. Now look here. Browse what wares I have on offer. Dobře, takže za 50 opálů tady máme denní nabídku. No, pěkný. Je tady Draugr set, který zvyšuje útok, když daný cápek je otrávený.
A taky zvyšuje rychlost a stun. Pokud máme full set. No, koukám, že některé ty věci už jsou i 4x vylepšený. Ale chcou za to 120 opálů. Který teda rozhodně nemám, mám jich jen 58. Nothing for now? No matter. My selection changes daily. You will soon find something you like. Now that you are friends with me, you are also a friend of the Thousand Eyes as well. And what does this mean? Observe my outfit, not the scarf I wear. As you travel, you will meet many of my associates clad in these same vestments. These are my people, my other eyes. Seek them out for trade or contracts. Oblige them, and you will earn a tidy sum. And I might even feel inclined to reward you myself. An interesting offer. Good to hear. Now, if you will excuse us, my apprentice has a tent to secure. You're staying for a while, I suppose. Oh, yes, and you needn't even thank me. We would be honored to call this our home. Good day. Thousand Eyes. Nový quest Viking for Hire. Mrknem na to. Jasně, skill pointy, no. Klasika. Ale já jsem se chtěl, myslím, dostat na to Bone Stun Finisher, že jo? Jestli se nepletu. Tak snad to teďka půjde. Když nějakýho cápka trefím dobře do jeho slabin, že ho můžu finish blownout přímo lukem. Což bych docela bral. 10 kontraktů. Takže Reda v podstatě hledá pomoc při růstu sítě těch tisíce očí a jeho expandování vlivu napříč Anglii. Jasně, no. Good to see you. Můžeme si rovnou zadat kontrakt. Reda, what is it you do here? What don't I do here? You're looking at a man of boundless skill and talent. I sell the finest and rarest items in the world. So rare that I have never held on to any one object for longer than a few days. Yet you only deal in opal. Is there so much to be found in England? Only in opal, yes. But that I can offer too, for England is not a fount of such rainbow stones. My guild, the Thousand Eyes, offers contracts that pay in opal. If you're interested, I always have one or two open. Když já nevím, jestli chci ten kontrakt, že jo, abych nespustil něco. Každopádně 10 kontraktů potřebujem. Have you got a contract for me? There are contracts for killing things, contracts for... Well, it is mostly killing. Převážně zabíjení, jo. Některý trvají 3 dny, některý jen 22 hodin, takže... One of our suppliers asked us to look for someone. See if you can track them down. Aha, takže já si to zadám jen tím, že na to kliknu. This person needs to be dead dead. Not dead adjacent. Fully dead. Takže prostě daily questy. Fajn. No hurry. But sooner is always better than later. Unless you're the target. Have you got a contract for me? Finally, someone re- Tak uvidíme, jestli nám něco dá. Ne. There will be contracts when the Už jsme získali. I have to go. See you soon. You go on. I'll still be here. Parádička. Znova zaplujeme do questů. Jo, Ledechester Rise a Grantor Bridge. Fajn. Ale to jsou jenom dva.
Já jsem si zadával 3. Tak nevím, kam mi zmizel ten třetí. Každopádně. Jo, koukám, jeden z kontraktů je zde. Potom by ten další mohl být. Jo, na tomhletom území a tam ještě nemám přístup. Mám na to 3 dny. No což, mohli bychom se sem podívat. Zároveň je zde nějakej... Nějaké to brněníčko, takže zaplácneme 2 mouchy 1 ranou. Já bych to viděl tak, že půjdu po souši, nebo půjdu. Spíš si zavolám oře. Kde pak tě mám? Můj věrný příteli. Přeskočí to nebo ne? Nepřeskočí. Tak si hold budeme muset poradit sami. Malé přepadení, cože? Tak fajn. Jo, takže se musím trefit opravdu přesně. Oh, cápek mě normálně zhodil, jo. Dobře, pokračujeme v jízdě. Tohle bylo jen malinkaté zdržení. A já se potřebuju dostat sem na druhou stranu řeky. Žádný problém, kůň už plavat umí. Ale. The gods here are vigilant. Jasně. Nebude náhodou tohle ten cápek? Man at Arms? Tak, dvou jsme se zbavili. Tady je další týpek ve zbroji a... No, tak to si nejsou jistý teďka. To si nejsou vůbec jistý, jestli má cenu... ...je napadnout. Tak jo, rychle fuč. Ukaž se, fešáku. Ty brďo, dobře mě hitnul. Jo,
Jo, on vykrývá zas ty šípy, jo. To nerad slyším. Nebo spíš nerad to vidím. Tak, pojď fešáku. Taky umím házet sekerky. Je skoro můj, ale jenom skoro. On to vykrývá, no. Pěkná popravička. Ovšem musím teď opravdu opatrně. Kdo tady po mně střílel? Další dva cápci dole a tenhle má na sobě zlatou tečku. Takže to bude nejspíš ona. A teď co, teď budu muset počkat, až se otočí, nebo... Protože je furt kempí na jednom místě, že jo? Což se mi nelíbí, ale... Můžu zahvízdat. Tak, cápka je dole. A týpek taky zařval. Wells collected. Takže jsem sejmul toho, koho jsem sejmout měl, nebo... Jak to vypadá? Please help me. Ale. Postupně tady sundáme pomocí. Pomocí luku. Truhlici vemem taky. Doufám, že tam bude něco pěkného. Jo, tady je. Faith favor you, Ravenbearer. Escape and protect the civilian. Takže máme uniknout a chránit civilistů. Ale já ještě tady vevnitř něco potřebuju. A to jest tuhle tu truhlici. Která by měla obsahovat další kus brnění. Podíváme se, co to je za kousek. Botičky. No, na to, že jsou vylepšený jenom jednou. 25, 21, 15, 25. Možná až si sbírám kompletní set, tak jo, protože by se hodil na můj lučišnický styl. Tak a co ti lefešáci?
Jo, získal jsem tu asi pravděpodobně vše, co jsem chtěl, takže prostě jednoduše půjdeme pryč mimo kemp. Doufám, že se cápek neutopí. No, ale mimo kemp už jsou, takže... Jo, už jsem se lekl, že mi to nedá žádnou odměnu. Nebo že ho budu muset někam odvést. Výborně, takže tohle bychom měli. Jeden z těch kontraktů je hotový. Podíváme se do quest logů. Ne, je to divný, protože ten 22-hodinový questík, tak ty jsme měli mít dva, tady je třídenní. No, to je jedno. Každopádně je to hotový. Takže jsme si ukázali, jak to vlastně funguje. A já si myslím, že pro dnešní díl to bude všecko, dámy a pánové. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Assassin's Creed Valhalla se budu těšit. Ciao.